Milí berani, já vás vítám u vašeho horoskopu na měsíc prosinec roku 2024 a možná máte pocit, že nejenom rok 2024, ale vůbec celkově čas velmi rychle běží a máte pravdu. Prosinci budete mít pocit, že jste toho prožili opravdu hodně. Hned 1. prosince nastává novoluní ve znamení Střelce. To znamená, že se vám otevírají nějaké nové začátky, nové nápady, přichází informace, které se týkají buď to vzdělávání, a to vyššího, střední škola, vysoká škola, spolužáci, možná budete mít pocit, že vy chcete ještě něco studovat, a nebo zatoužíte odcestovat do nějakých jiných krajin. Znamení Střelce je totiž o cestování, vzdělávání, o pravdě, o politice a samozřejmě můžete mít také co dočinění s někým, kdo má zdůrazněné znamení Střelce, ať už slunce ve Střelci nebo na ascendentu. Do této oblasti patří také právní spory, hledání spravedlnosti a vyššího principu. Protože se jedná o novoluní, otevírá se nějaká situace, kterou jste možná tušili, ale doufali jste, že možná k ní nedojde, anebo že bude čas zpožděný, protože Merkur, planeta myšlení a komunikace, je od 26. listopadu retrográdní, to znamená, že se informace zpomalují, ale na druhou stranu nám tady všechno hrotí Mars, který je ve znamení Lva, chce všechno ovládnout, předvést se, zapůsobit a Mars nám 7. prosince půjde retrográdním směrem. To znamená, že až v tuhle chvíli se něco zastaví, něco vás překvapí, zasekne. V tuhle chvíli nedělejte žádná nová rozhodnutí, nevstupujte do nových vazeb, kontaktů, pokud můžete, nezačínejte podnikat a spíše odpočívejte. Ono také na to nebudete mít náladu, sice budete mít na počátku měsíce s novoluním ve Střelci velké plány a vize, ale ta energie pozvolna klesne. Pravdou je, že pro vás berany nový rok začíná až v březnu. Neříkám, že budete mít zimní spánek, nicméně jsou věci, které jste potřebovali udělat, dokončit. Pokud to máte rozdělané, tak v nich prosím pokračujte. Jenom to nové si nechte až na později. 15. prosince dochází k úplňku ve znamení blíženců a to přichází na přetřes téma smluv, sourozenců, sousedských vztahů anebo nějaké komunikace. Věnujte pozornost svému autu, kolu, motocyklu a vůbec dopravním prostředkům. Možná budete muset někam cestovat, anebo budete zvažovat, zda má smysl pokračovat v nějaké práci, pokud za ní dojíždíte a pokud se vám to vůbec nějak ještě, jak se říká, rentuje. Téma práce budete řešit koncem prosince, protože zde 30. dochází k dalšímu, tedy novoluní, a to je novoluní ve znamení Kozoroha, to znamená energie zvážní, patří do Kozoroha manželství, určitá jako kultivovanost, vážnost, serióznost, respekt. A tak možná budete mít pocit, že tam, kde jste v tom zaměstnání, si vás neváží a budete to chtít změnit. Protože v téhle době je Mars retrográdní, je možné, že se vám objeví někdo z minulosti, nabídne vám spolupráci z bývalé práce, zaměstnání, váš bývalý šéf nebo šéfová. V prosinci je to takový zmatek, budete mít pocit, že na jednu stranu se čas urychluje, v některých situacích se táhne a je pravdou, že to se děje. Čas, kterému tedy vládne Saturn, což je vládce Kozoroha, je opravdu hodně, hodně zvláštní. Dávejte si taky pozor na 7. prosince, kdy Venuše vstupuje do znamení Vodnáře, to znamená, že budete mít touhu něco vymyslet, zlepšit svět. Energie Vodnáře je takový altruismus, takové pomáhání, patří sem také skupiny, organizace, politika. Nebudu vám lhát, ta veřejná politika, situace je velmi napjatá, protože s přechodem Pluta a s těmito vodnářskými energiemi je zde ráno o budoucnost lidstva. Ale já doufám, že to dobře dopadne.